Dig Dug je hra na NES. Tu hru znám ale z hracích automatů. Je to takový vrták v zemi. Tak uvidíme, jak to bude promakaný tady na NESu. Čekat. Chci to pauznout. No, vypadá to dost podobně, ale já si musím přisunout kameru. Je hodně velká černá plocha, která není ničím zabraná. To se musí vyřešit. Tak, takže já jdu na to. Házím tu harpunu nebo pumpičku, kterou můžu nafukovat nepřátelé. Tak, až praskl moje po nich. A nebo na něj můžu shodit šutr, to jsem ani nechtěl, já jsem jenom strachy zdrhal. Nejhorší tady je, že oni se potom rozhodnou po nějakém čase, jestli je to i tady teda, v té verzi. Že zkrátka nebudou chodit už takhle normálně, jak chodí. Ale budou chodit skrz zeď. No, tak první level je v pohodě, ale ten dráček potom tam fouká plameny, takže na něj se nesmí z boku. Tak tamhle ten jde skrz zeď už. Drak, hnedka, než začne foukat, tak ho sejmu. Tohle mi přijde taky do rány, tak pojď. Co dělá? Jo. On nejdřív zabliká, než hodí oheň, jo. To ani nevím. No. Nejlepší by bylo samozřejmě nalákat pod jeden šutr a všechny tam schodit. To je za to je největší bonus. Když všechny za sebou umřou. Akorát, že já nemůžu chodit všema směrama. Tam se mi zachce. A můžu chodit jenom v takový šachovnici, i když tady žádná šachovnice není vidět. To prčic. No, já to měl zapíchlý do toho vzadu a on je sežral ten vepředu. Já je nalákám. Pojď. Pod šutr, hezky pojď. Kam jdeš, ty blbče? Máš jít tady cestou. Cestou, necestou, nebo jinudy. Ježíš, ten je úplně blbej. Ještě si to hodím na hlavu já. Kvůli němu. Tak teď pojďte hezky, oba. Je, a obou mám spadne na hlavu a to bude bonus. Oni zdrhlaj. Oni to normálně viděli. Že na něj padá šutr a zdrhli oba. A jeden to nestih. Já jsem chtěl mít bonus, že to zabije oba najednou. No. Tamhle nabíhají kitky. Podle toho, jakým jsem levelu, ale mně to přijde, že ten level je furt stejný. Musím si na to dát pozor, abych si to všimnul. Ne, není tam, předtím tam byl ten šutr jinak, ne? Kam jde? On jde pryč? Hej, stůj! Neleze do záhonku. Je to po každý trošku jiný, jo. A tady udělám past, to bude moje smrt. On mě dohnal, on je rychlejší než já. A tamhle dole někoho zabil šutr. Oni nevím, jestli jsem ho odjistil, jo to jsem ho odjistil, já to byl on. No a kdybych tady nedělal pasti, tak ještě možná žiju. Čekaj, tady bych mohl udělat past. Jak to, že teďka se nebál? A nejhorší je, že já chci jít prostě někam a nejsem v té mřížce a ono mi to jde jinam. Utíkal ale blbě. Takže já dám třeba doleva a ono mi to jde třeba nahoru. Protože se to chce jako zarovnat do té mřížky, abych mohl jít doleva. Tak a pojď sem, tak hezky. Za mnou říkám, tak ty, no. Raz, dva. Měl jsem za to nějaký velký body. Dá se mi, že ne? Já jsem chtěl. Dva litry pěkně. Já nevím, proč hrajou na body, když nehrajou na body. Počkat, to jsou dva najednou, to je nebezpečný, to ne.
On mě dohnal. Já jsem si ho nevšímal, že prostě rychlejší jít nemůžu. Vlastně. Shooter, který tam visí, vůbec nic ho nepodhrabalo, jenom já minule, tak mě sejme. To takový chytek už jsem měl. Znova. Chci celou řadu kytek nahoře vidět. Ale nesmím tady dělat nějaký pasti, musím je prostě normálně lamácky zabíjet. Zkusím, jak dlouho mi to bude vycházet s normálně lamáckou taktikou, to znamená s žádnou. Teďka už vím, že tenhle ten, když fouká, tak se připravuje. Kam jdeš? Tady jsem, ty tupče. Já myslím, že oni potom utečou. Ale nevím, co se stane, když oni utečou nahoru. Měl jsem to zkusit. Jestli to tak vůbec je, šutry zachraně. Dobrý. Tak nic, ne. No, tak tam ten utíká nahoře, jde pryč. A odejde. A co? A nic? Prostě odešel. No tak odejděte všichni a hotovo, ne? Jak se tady nemusím namáhat. No teď jsem třeba dával dolů a ono to šlo doprava. Tak to mi sem vleze do rány pěkně. Bude skrze, oni jsou tam dva. To je nebezpečný, to ne. Dneska jsem je vyřešil všechny. Už zase tady zkouším na někoho házet šutry, když je to úplně na nic. Sejmulo ho to. No, zase všechno kvůli tomu šutru blbýmu. U něj to začalo. Nebudeš tady foukat. Šutr! Já jsem neviděl šutr, já jsem na něj vůbec nedával pozor a najednou koukám, že se mi něco hýbe nad hlavou. Oni jdou nafukovat skrz slabou zeď. No, teď jsem se snažil trefit nahoru a místo toho jsem se tady, objížděl zeď. Samý draci, jo, jestli dobře koukám. Nahoře je potápěč jeden. Šutr se tady uvolňuje. Tohle zabiju, aby neřek, že si klidně uteče. Doufám, že dostanu nějaký život za nějakých 50 tisíc, kterých se asi nedožiju teda. Máme jsou dva u sebe, to je moc nebezpečný. Hezky, všechny jsem sejmul. Tenhle ročí zdrhá. Už se bojí. Já vím, že přijde sem a tady ho sejmu. Tak pojď. Osmý kolo. Tak minus jeden. Šel jsem doprava a ono mi to šlo dolů. Protože jsem byl už nalezlej do té pravý buňky. No jasně. Takhle úplně trapně. Všechny tři životy jsem ztratil úplně trapně. Takže jsem za to nemohl. Znova. Ten potápěč často leze přes zeď. Musím sejmout dřív. Ty už taky hned polezeš, viď? No, samozřejmě. Tak.
fouknu přes zeď a teď dám doleva. A ono to jde dolů. No, až teď se to otočí doleva. Když dám dlouhou chodbu, to bude bezpečný. No, když už jich tam není moc, tak je to v pohodě. To jsou vlastně jenom dva nepřátelé. Tenhle půjde přes zeď. On jde přes zeď, když tam zeď nemá, to je tupec. Tak mi to leze úplně jinam, na jinou stranu, než já dám, to se mi moc nelíbí teda. To mi tam tu hru dost stěžuje. Zdrhne radši. Takovej budím respekt. Nepřítel radši zdrhne. Oni jsou tam dva, oni jsou tam dva! Byli dva v sobě. On jde i přes šutr. No, je to vymalováno. Tak. Pátý kolo. Paráda. No, teď jsem zase chtěl se mít nahoru pod ten šutr. A šlo mi to úplně jinam. Tohle bylo těsný. Jdi, asi umřu. To jsem to zmrvil já. Už dávno předtím, než jsem umřel, už jsem to zmrvil. A kdyby to chodilo tam, kam chci já, tak by to bylo ještě dobrý, ale... No. Držím doprava, jde to dolů. Takhle by to nešlo. Ne, aspoň by to mělo jít jako, když tam mám takhle dvě cesty. A já jsem nalezlej trošku dolů, tak by to nemělo jít dolů a tam. Ale mělo by to jít tam, kam je to blíž. No, takže tohle je ten největší nepřítel celý hry. Že to chodí prostě jinám než chci. S tím musím nějak počítat, ale v rychlosti se s tím počítat nedá. První level 1240 bojů. To se asi dalšího života nedočkám, jestli tady vůbec nějaký je. Pohodička. Kam jdeš? Ten už zase zdrhá s rapidem. Stejný prostředí, za chvíli se změní. Bude tam jiná barva hlíny. Teď je tam samá hnědá. Teď už tam bude do zelená. Nebude, tak ještě v dalším. Asi po pěti levelech se to bude možná měnit. Já radši uteču tady do bezpečí. Aha, tam jsou dva najednou, tak to není moc bezpečný. Co bych se bojoval tady se všema tady nahoře? Co by se stalo? Tak to mám těžší, protože můžu utíkat jenom do stran a dolů. Když to jinde, můžu utíkat všude. Nemůžu utíkat nahoru, ale zase... Teď už je jiný pozadí. Se bál, jestli tam nebudou dva v sobě. Nakonec jsem to risknul. Dobrý. Takže to je tohleto zelený pozadí. A v desátém levelu bude určitě zase jiný. To jsem zvědavej jaký.
co? Život? Za 10 tisíc. Nějaký jiný zvuky jsem slyšel. Utečte si, klidně si utečte, mě to nevadí. A mě nebejte. Neubírá mi to třeba body nebo něco takového, když zdrhne. Tam jsou po dvou, tam nejdu. Jsem celou dobu dával doprava a furt mi to chodilo do strany, zabij ho šutře. No tak to už se nemusím ani otáčet, jsem ani neskoušel. Už jsem viděl, že mi žere záda. No ten šutr mě vůbec nezachránil, to jsou dneska šutry. No jsou moc rychlí, co to je? Já mám pomalou pumpičku, bych potřeboval upgrade na kompresor. A jdu nahoru, tady je bezpečno. On mě ožehnul spoza toho nafukovaného, abych to neviděl. On mě ožehnul a ještě šutr jsem měl nad hlavou. Já se musím dostat do 10., protože já chci vidět, co tam bude za další prostředí. Já si myslím, že tam bude zase jiný. Jestli tam bude zase tohle první. To ale tam, jak chodí už po dvou... Oheň. Tam, jak chodí po dvou, tak tam je to nebezpečný, protože to je těžký už potom. Já si to nemůžu dovolit je tam kuchat, protože to trvá, než je nafouknu. Utíkej, utíkej! A teď jsem ještě trošku rychlejší než on. Uf. Hraje muzika vždycky jenom když jdu. Když nejdu, tak je ticho. Jak to? Prožer to? No tak teď už je pozdě, no, když mě sledujou tamhle všichni. No a zase to šlo doprava, když jsem dával nahoru, jo. Zajímavé, jestli mě zabije, i když je už takhle nafouklej a já do něj vlezu. A radši to zkoušet nebudu teda. I když někdy by se to hodilo. Vypneme muziku. Chtěl jsem jít dolů. Nezadařilo se. Čtvrtý level teprve. Už mám jeden život náhradní. Zase jsou tady dva. Oni se rychle vyfukujou. Tady v té arkádové verzi jsem se vždycky snažil užívat ty šutry nějak. A tady to vůbec nějak nemá smysl. Je to nějaký celý zlý. Což neznamená, že ta arkádová byla lehká. To je ještě těžší, ale jinak zase. Mně to přijde. No, teď ten šutr padá nějak extra rychle, aby mi spadl na hlavu. A když jsem to potřeboval, to aby mě zachránil, to ne. Tak hezky spravedlnost, přes zeď jsem ho nafouk. Konečně něco hraje pro mě. Tak tě tady krájím. Tak. Takže jsem sedmým. Já chci do 10., prosím vás. Toho tak moc. Tak se vždycky dělala taková dlouhá cesta ze zdola nahoru, aby se tam schodil ten šutr a oni nemohli utíct. No, tady bude spíš to moje smrt. Stejně to vyděsilo, ale dá se to aspoň využít. Oni tam byli dva v sobě zase. Sice je to vyděsí, že je to nezabije, ale aspoň je to odežene. Past.
Byl by se mi další život, asi za 20 tisíc, ale to asi nebude, ale jako pokud by byl, tak by to bylo dobrý. No, 8. kolo, tak to asi bude konečná. Myslel jsem, že se lekne šutrou, já jsem ho nestihl odjistit. Proč nešel po mně? Kam to jde? Já jsem měl jít doprava, do prčic, oni se báli. 8. kolo, pane bože, já se tam nedostanu. Ale to tam strašně stěžkne. A hlavně, když jsou dva v sobě, to je nejhorší, to nejde poznat. To mělo být nějak označený. Když je tam jeden, tak na něj se odvážím útočit, ale když jsou dva v sobě a nevím to. No, kdybych to věděl, že jsou dva v sobě, tak bych se neodvážil. No, teď je tohle v pohodě. Že je poslední. Nebo že bych musel používat ty šutry nějak. Třeba to bez nich nejde. On to slisovalo. Ideální by bylo, kdybych je dostal do nějakého štrůdlu za sebou, pak je natáhl pod ten nejvyšší šutr. Všechny je to slisovalo nahromadu. Pouštím rádio, nezastavuju. Život! Teď šli hezky na porážku všichni. A nový prostředí. Šutr blbej, já si to vždycky nevšimnu. Cože? Ne, říkejte mi, že mě to nezabilo a že mě zabil až potom on. Vždyť šutr mě zabil. No, teď jsou dva v sobě, ale teď to je vidět. Aspoň jsou dva různý v sobě. Řešeno, 5. kolo, takže 6. Žádný nafukování. Já můžu nafukovat. A jenom vzduchem. Žádným ohněm. Au, je po mně, jsem tuhej, jsem tam úplně v hajzlu, protože jsem tam zalez a nechal je tam rozblbnout. To je tak, tamhle nahoře jsou dva. Teď jsem si to všiml. To je tak, když je nechám bejt, aby si v klidu žili a nevraždí mě. Jo, ono to nepadá, dokud neodejdu. Aha. Tohle jsem neměl dělat. Jak zdraví všichni ty, kteří jsou v bezpečí. Tamhle to chci, to je za hodně. Ono mi to zmizelo do prčic. To bylo za 2 litry. 7. kolo. No, nevím teda, jak se... Co tady? To napravo jsem měl zabít do prčic. Tady mám dlouhou pást. No tam leze ze země, no. To je cheat. Tohle tady zabiju rovnou. Nalákáme všechny takhle sem. A pak nehodím šuter tam ze zhora a bude klid. A on nezabije ani jednoho. To klid nebude. No,
hodím to na smrt. Proboha, kolik jich tam je za mnou teď, ještě se lekli. Díky bohu za to, za ten strach ze šutrů. Tam je to zase za 2 litry, já to chci. A se mi to zmizlo. Jak to, že se nebál toho šutru? Já jsem se spolech na strach. Byl nějaký odvážný nepřítel, no. Tak ještě tohle, no. Do toho. Mi chcete říct, že se nedostanu do 10. Musím začít jinou taktiku. No. Třeba trefit se do díry by bylo dobrý. Musím to nějak obejít vokolo. A ne ze středu. Mně se pak k tomu středu všichni zcucnou a já nemám kam utíct. Musím to začít trénovat. No ne, já se netrefím prostě doleva, doprava, ale dolů tam, kam od začátku chci, tam ne, tam to prostě nevleze. Kam dej zase ty, když tě chci zabít, tak zdráš. Když chci zabít mě, tak nezdráš. No. 2900 bodů teprv. Jsou hrozně rychlí. Mě prostě doženou i na rovině, to myslím na tom automatu není. Aspoň ne v těch začátečnických levelech. Tam můžu aspoň utíkat dost dlouho a tady mě doženou okamžitě. Čtvrtý kolo. Vezmu to tady dolů. Abych byl v rohu někde. Vidím, že by mi to extra vycházelo, no, jako pomáhalo. A taky se mi zdá, že se strašně rychle vyfokujou. Je taky dobrá taktika, prostě nafouknout, utíct pryč, abych získal čas, ale tady ho nafouknu, uteču pryč a on se zase vyfoukne hned. Ten blbec se tam zastaví a hodinu bude žhavit drát. Aby mi vlez do rány, s čím jsem počítal. Ježíš, mohl jít pěšky a ne tady hlínou. A už drhá. Už to bere domů. Jo, jenže když zkratkou, stejně. Už jsi to rozmyslel, ale máš smůlu. Tak, 200. Nový prostředí. Tady už začíná těžká fáze, tady už musím být rychlej. Jsem neměl utíkat, s tím jsem si to zhoršil. Tady už se nedá přemýšlet. Jsem to udělal blbě, no tak to už je po mně. Už jsem dlouho nic neudělal, takže už je po mně. Parchant, já myslel, jak může být nafouklej za mnou? Nemůže, že jo? Jak to, že hnedka jdou zdí? Zabitej, tohle si chci sežrát. Já mu utíkám. Já jsem ještě nějaký rychlej. Jak to, že nahoře mu jim uteču a dolů jim neuteču? Zdrhli. Ty jsou takový parchanti. Nebo mě. To už se nedá. Se nedá už utíct. Tak je budu sledovat já, co oni na to. Oni se neumějí otočit. Že oni jim půjdou na pomoc ostatní.
A teď už sledují oni mě. A kdo sleduje koho teďka? To prčic? Co má dělat, sakra? Pomoc! Jau. Já se do toho 10. nedostanu, no. Vidím to bledě. Ještě to párkrát zkusím, ale už si nevěřím teda. To už bych si víc věřil na tom automatu. Když před těma šutrama uhnou. A nebo... No, uhnou, no. A nebo je to moc velká práce je tam nalákat, aby nestihli uhnout. Utíká. Nepodařil se mu útěk. Takže moje taktika dělat to dokola nemá smysl vůbec, to je takový chaos, že? Stejně k ničemu. Nalákat ty všechny počutr... Jako, to by musela být hrozně hluboká díra. Aby nestihli utíct. Ale zase je dobrý, že ten šutr nezačne padat, dokud neuhnu na stranu, takže já ho můžu ze spoda podkopat. A čekat tam. A až když uhnu, tam jenom, že jsou dva, tam nejdu. Jo, a teď jsem zjistil novou taktiku. Já můžu rychlejš nafukovat. Já když jdu k němu a nafukuju, tak ho nafuknu rychlejš, než když stojím a mačkám jenom. To je rychlej náfuk. Tenhle ten debilní šutr mě zabil snad už milionkrát. Já ho tam nevidím, ten je prostě neviditelný. A když se začne nade mnou klepat, tak už je po mně. No ale teď jsem se naučil rychlo zabíjení, takže teď to bude líp. Ježiš, tam je hodně. Teď už chcípni. Protože já střílím ty harpuny do něj a každý ten výstřel ho nafoukne. Kdežto když ho jenom napíchnu a nafukuju, tak to je pomalejší, než to střílení opakovaný. Pojďte, tady mám zabijáckou. Jde skrze jeď. A jste nečekali, co? Že mám rychlej fuk. Ty mi neutečeš, ty mi asi utečeš. On mi zdrhne. Parchant. Doufám, že tohle nejsou dva v sobě. Nejsou, je to dobrý. On je moc rychle, já ani k tomu šutru tu past nestihnu připravit, aby do ní vlezli. Dobře, tak žádný pasti. Prostě tváří v tvář. Nebudeš utíkat. Jsem v 9. hele. Nová grafika. Tady jsem ještě nebyl. Zjistil jsem další taktiku, když oni vylezou z té hlíny a narazejí na chodbu, tak pokračují tou chodbou pryč a už nelezou ke mně. Aha, to je taky dobrý. Já teď dám takhle chodby.
bude obrana před těma důlníma těma prolejzákama. Tady můžu zabít přes zeď. Jste nečekali takový triky, co? To je moje vlastní past, když ty šutry nefungují. Tak, a mají to. Rychle si vytvořím vlastní past. To já nestíhám. Já jsem nestihl vytvořit vlastní past. Takovou jsem si představoval. Zdrhá, jak nemoh, jak nevěděl kudy, sakra, jsem se netrefil. A tam ta pás byla lepší, ta vedla i nahoru. Zkusím znova tam tu horní. On tady překážej. Tohle bude už moje smrt, si myslím. Ano, bude. Sežral mě a ještě mě vupek. No, tak to je asi maximum, co zvládnu teda. Ale přišel jsem na nový dvě taktiky. Že když běžím a házím ty harpuny místo, abych ho nafukoval pracně, tak je to rychlejší. A když tady udělám takhle ty tunely, tak on jak leze tou zemí a narazí na vzduch, tak místo, aby prostě pokračoval dál za mnou, tak jede tou chodbou pryč, mimo mě. To je dobrý. Jenže já než to tam takhle vyvrtám, tady v těch posledních, nebo v posledních levelech ne, ale v těch pokročilejších, tak už jsou dávno všichni u mě a zabíjejí mě. A ty šutry mi přišly úplně k nevyužití, protože strašně dlouho trvá, než ten šutr spadne, když tady to nevypadalo. No a než tam připravím tu pás, tak už dávno po mně, oni všichni předtím začnou utíkat. Což se dá taky využívat, i že tím člověk nechce vlastně zabít, ale jenom je chce zahnat. Ale prostě je to strašně moc práce a pak to stejně třeba nevyjde. A spíš to tam překáží a padá mi to na hlavu. No, takže přišlo mi to ku podivu, já nevím, teda já jsem tu hru na automatech moc nehrál nikdy, ale přišlo mi to, že tam je to hratelnější a jako, ne, že by to bylo lehký, ale lehčí. Nebo těžší jiným způsobem nějakým. A tam se dalo třeba nalákat, udělat dlouhou chodbu a nalákat je tam a hodit jim to na hlavu, aby nestihli utíct. A abych dostal pořádně hodně bodů. No ale tady, no vidí, ono už se to začne hejbat a on hned začne zdrhat. A teďka teda neutek, ale. No a má to tam zajímavý způsoby, jak ty nepřátelé se pohybujou a co dělají. Ale trošku mi vadí, že oni jsou moc rychlí. Že já prostě nestihnu zdrhat, já potřebuji někam doběhnout, třeba jenom někam za roh otočit se, třeba jednoho přifouknout, tím ho přibrzdit, potom poběhnout někam za roh a zabít tam toho druhého, ale to už se nedá stihnout, protože oni jsou rychlejší. Takže jakmile jsou prostě dva za mnou, tak já vím, že je nestihnu nafouknout a prasknout oba. A oni mě prostě jednoho začnou nafukovat a druhý mě sejme. A nedá se s tím nic dělat už. Hleda, že bych použil tu taktiku, že nenafukuju, ale házím harpunu. Ale to, abych mohl dělat, házet harpunu místo, abych jenom hodil a nafukoval, tak musím ale jít naproti ním. A když oni jsou těsně za mnou, tak nemůžu jít naproti ním. Takže dost těžký. No. Ale je dobrý, aspoň, že se tam trošku mění to pozadí. Sice nějako moc zajímavý, to není. Má to jenom nějaký divný jiný barvy. Zajímalo by mě ještě to třetí, jak by vypadalo. No počkat, první tam bylo, do druhého jsem se dostal. Třetí jsem viděl. To čtvrtý. No. Ale to by podle mě byl zase nějaký mix. Nebylo by to něco úplně ultra jinýho. No. Co mi tam teda rozhodně vadí, je to, že někdy v těch ty nepřátelé chodí dva stejní nepřátelé, no možná i víc, pozdějiš, v sobě. Mají úplně stejnou animaci, takže člověk si myslí, že je tam jeden a oni jsou tam dva v sobě. Takže tam hodí harpunu, myslí si, že je všechno v pohodě a najednou z toho nafukovaného vyleze ještě ten druhej a zabije mě.
Tohle by mělo být nějak vyřešený. Jo. Nevím teda jak. Jak by se tohle mělo vyřešit. Žádný jednoduchý řešení mě teda nenapadá. Ale rozhodně je to blbý. No. No a jinak jako hratelná hra, ve který se dá asi pořád zlepšovat. A co mi tam teda úplně nejvíc vadí, je to, že prostě je to taková hra, která je vlastně rozdělená na šachovnici. Nechodím po těch šachovnicích, ale ty tunely dělám po těch šachovnicích. I když vlastně chodím po šachovnicích, i když to tam vyžeru všechno, tak nemůžu jít třeba o kousek vejš a do strany. Musím prostě po těch čtverečkách. No ale jako můžu se zastavit i na půl čtverečku, ale nemůžu o tam tutít do strany. Nebo jinam. Mimo ty řady a sloupce. Což by bylo ještě v pohodě, samozřejmě. Ale blbý na tom je, že ono to chodí nějak úplně jako kam nechci. Já jsem nalezu na kousek toho čtverečku, jak jsem říkal. A dám třeba doleva, takže by se to mělo jako vrátit tam do té chodby, která je blízko k tomu, ze který jsem vylez, nebo do který lezu. Ale ono to jde prostě tam, já nevím, úplně jinam. Do té další, která je dál. Takže já chci třeba doprava do té chodby a jsem o pixel mimo. A ono to jde úplně jinam. Kam vůbec nechci. A třeba takový Pac-Man, ten to nedělá. Já nevím, jestli ten originální na automatech, ale většinou tady ty Pac-Manovský hry tohle nedělají. Ty to nedělají buď vůbec, že se tam člověk zasekne a nemůže nikam, což je blbě. A nebo třeba dobrý příklad je Dyna Blaster. I myslím na tom NESu. Tam je to taky takhle udělané. Tam se teda může chodit jakkoliv, ale když už se člověk zasekne do té špatně, nevejde se prostě do té chodby, tak ho to tam jako sklouzne do té chodby. Přesně jak chce. Tak takhle by to tady mělo fungovat. Ale tady ne, tady to jde úplně jinam. Asi směrem, kam jsem původně šel, tak to jde až do druhé chodby. Úplně jinam. No, takže člověk pak umírá úplně nesmyslně. Jo. Protože to zkrátka jde kam nechce. No. Což je škoda. Jinak by to bylo mnohem hratelnější. To je za mě dobrý, ale těžký a špatně ovladatelný díky tady tomu chození, kam to nemá. No. A ta obtížnost se tam hodně zvyšuje, hlavně díky tomu, že ty nepřátelé teda chodí rychle. No. Tak to byl Dig Dug na NES. A já můžu jít vylosovat hru na příště. Ještě si na to budu muset upravit kameru, abych na to viděl. A to máme tady. Takže já se posunu. Odečtu posílení platform. A vyberu platformu, ve který se bude losovat další hra. A to bude... Jestli to bude Amiga, zase se to bude střídat. Nebude. Bude to Mega Drive. Takže něco z Mega Driveu. To máme tady. Naplníme Mega Driveový hry. No. A bude to hra, která se jmenuje Home Alone. Sám doma. Už jsem hrál sám doma na něčem. Asi na NESu. Myslím, že jo. Ale ono je víc těch her, tak jsem zvědavý skválně, jestli to bude ta hra, kterou jsem hrál, akorát, že na Mega Driveu nějaká vylepšená, nebo úplně jiný styl hry. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Přitom si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda Mega Drive, sám doma. A jsem opravdu zvědavý. No, docela by mě zajímalo, kdyby to byla nějaká ta hra, kterou už jsem hrál na NESu třeba, ale byla předělaná na ten Mega Drive a nějak vylepšená, abych viděl, jak je to
změněný. Ale zřejmě to bude asi, a já jsem navíc asi hrál dvojku, no. Jsem hrál, co si pamatuju teda, tak jsem hrál, že jsem tam běhal v tom hotelu. A tohle je jednička. Takže to bude něco úplně jiného asi, no. Tak uvidíme, no.